Karle, jede se do skal. Já betonu, ruka v gipsu. A proč Co máš mám ruku dělat? v gipsu? Jsem přijel se na trh šlachu. To máš toho betonování, No. viď? A co betonuješ? No dvorek, pojď se podívat. Tak jde. To uvidíš zázrak. Pojď dál, tady je bordel, ale ničeho se nalekej, příteli. Tady je to děsný. Člověk, kromě já musím dělat ty vole jak blbec, to je hrozný tohle. Chuj. Máš to, že se přepínáš. No právě. No kamaráde, minule jsem ze záchvatu vylít nahoru na zahradu, tam mám skálu, kterou jsem nazval Teufelsdorf. A natlouk jsem tam 3 kruhy, jo. Kece. A jednu cestu jsem rozdělal. Ty Pojď máš se podívat. svoji vlastní skálu, jo. To uvidíš. Sleduj. Ukaž. Každý, kdo ke mně přijede, tak tady bude vrcholová knížka a ten se do ní zapíše. Tady jsem udělal cestu přes 3 kruhy a tamhle je rozdělaná cesta. Rozdělaná cesta, jo, to ještě není dodělaný, tam přijdou ještě 2. A už je tam slaňáček, jo, na náhorní stranu. Ale není to moc extrémní. No je, člověče, těžký. Kolik ty máš už vůbec v tom ostrově cest? V Ostrově, člověče, loni jsem dělal takový počet, statistiku a 891 pro výstupů v Ostrově. No jo, Slavíka jsem zaškoloval. Jsem zrovna vyprávěl, jak Jirko, já si pamatuju. Karel přijel ke mně do školy, ty vole, na motorce, ty vole, za ředitelem, ty vole, mi tak, řídil za uši a říkal, Slavík musí dělat pro výstupy, vole, se mnou, byl pátek poledne. On vůbec nevěděl, o co jde. No, já nevím, těch 14 asi, nebo kolik. 13, 14. 13, 14 let. No, 8. třída. no tak 8., 9. no. Já jsem s Jirkou les poprvé 2. června Karel to má všechno 72, špatně, já to mám všechno, víš, zaznamenaný, jo. A to ředitel? No ředitel, nějaký pan Jan Voda, výrazný člověk, jako v té době, mající pochopení pro Karla a pro můj sport, jako, tak všechno kvitoval s povděkem a na skály mě samozřejmě pustil, jako no. Ty to máš těch dětí. Děti, Jirko, nevšímej si ho, mápni. děti, vole, jenom 2. A doufám, že nebudou takový magoři jako já, ty no. A zase nohu do spáry, aby tě to nevymáčklo. Ty vole. Odpočiň si chvíli, to je důležitý. To je důležitý. Odpočinky, ale jsou důležitý. No, teď by ti měla vyjít ta peraválka, člověče, na žábu do spáry, aby si chytil ten rantl tam. No, to je momentka. No jo, Jirka, ten má sílu jako blázen, to. Já bych tam vysel za obě šápy a byl bych ještě na upadnutí, jo. Dobrý den. Já jsem tady jediný bydlící občan Ostrova a ty ostrovní říše, počkej, já to napiju.
Děkuju. A určitě byste si přáli vědět něco o ostrově. A tady máte 100 metrů státní hranici i Německo. 40 let tady nebylo nic. A teďka se tady začíná život dost jako rozvíjet. Bývalo tady 6 hospod, dneska jsou tady 3, 4, už se rozjíždějí. No, je tady život, teďka autokemp se rozjíždí teda velice dobře. No, vidíte žábezu prasátkům. A tady nad ostrovem, nad Eilantem, se setkávají 3 agolské proudy. Agolský proud, atlantský proud a černomorský proud. Jako vzdušný proud. A tady je, ano, a tady je moc krásně. Já jsem jen pěnou ve tvých vanách, ale nejsem sám sebou ani omylem. Já myslím teď na tebe, moje milovaná. Tvůj šepot láskovej už mým uchu dávno nebydlí. Já myslím teď na tebe, moje milovaná, vlastní moje hlava jako pezí draná, cítí se z nespaní snad hůř než na vidlí. Et Spiritus Sancti, amen. Milí bratři a sestry, asi před 400 lety svatý otec Řehoř IX. Musel tažení zahájiti proti satanovi a jeho pomocníkům. Již tehdy bylo mnoho takových, co zřekli se Krista a k ďáblu se přiklonili, ne Bohu, ne kříži, ne svatým ostatkům. Oni klonili se žábě. Té také políbení dávali na hubu, ale slyšte, i na řiď. Pojďte se, čarodějnice! Oj, oj! A víno v láhvi právě stojí, umí pravý nohy. A čert po levici na mandolínu a kouká, zpívá si sní. A jeden dále zpívá o Vlkodě a zpívá dál. V ostrově jak zpívám, tak jako hradíkem já si zpívám dál. Dobré ráno. Sluníčko na nebi, kohoutek kokrhá. Kikiriki, stáváme, jdeme zase na skalíky. Opuchlý ze včera trošku. Hned fungujeme, že jo, jako dobře. Ale myslím tady... Jestli to bude hrát. To je paráda. Pan Fleck, jo. Ferdi! Essen! Essen! Noch viel Essen, noch komm! Na ja, komm! Ferdi, pojď! No ja, Pepiko, pojď taky, pojď! No. Yeah. Veliký fanda.
skóza. No tak, tenhle ten se jmenuje Pepik, tohle ten se jmenuje Ferda. No, to je Míša, no a tady běhá Margita. No a to snáší takovýhle vejce. Co? Šugiho. Šugiho, ty jo, paráda. Dobrý. Výstupy, ale... 8. Lezl jsi to? No jo. Jo. 3krát asi. Pěkný. No, taky. Ono se říká, jak piješ, tak lezeš. Němci tomu říkají výdrýzu zo kletrzdu. Akorát, že je to známý spíš u nás, než Akorát je to známý a hlavně hodně lidí si tenhle ten výraz, jak piješ, tak lezeš, jako dává do úplně jiných souvislostí, protože oni se zmáchají jak klokaní všichni, nebo většina, co též prosazuje toto heslo. A pak se zmatlají natolik, že ráno nejsou schopní vylízt a to je špatný. To se chce zmatlat natolik, abys ráno byl zcela funkční a měl radost z pohybu a ne z toho, že se tím otá ke dlubnavi. No, tohle cesta, to má název. Cesta pro Šugiho, náš kamarád Šugi, nyní žijící v Chicagu, byl zdejší výrazný horolezec v ústeckém pojetí. Když kamarád Šugi emigroval, tak povol, Martin. Tak tady po něm jeho kamarádi z Ústí udělali výstup. Myslím si, že zcela na místě a je to neobyčejně krásná cesta. Šugi, když jsem poprvé mohl zavítat z té Ameriky do Čech, tak se mu to strašně líbilo, protože on v té Americe moc neleze. Spíš tak nějak se stará o ty peníze, jak to v té Americe chodí, že tam buď lezeš a máš pendreka, nebo nelezeš a máš peníze a on neleze a peníze nemá. jako Šugi, no, to je už takový, no, už je to daný Šugim. Jo, je to dobrý. Co ty vlastně děláš, Pepku? Já teďko v podstatě nedělám nic. Výškařinou se zabývám, výškovou prací, ale ono, když je takhle pěkně, mám nějaký peníze ušetřený, tak moc nepracuju. Jak si letos ušetřil z čeho? No tak jsem minulý rok pracoval asi 3 měsíce, takže jsem skromný člověk. Ale to? A manželka chodí do práce a ta teda pracuje, no. Je fakt, že největší průser bude to, až se bude muset za každý vrchol platit i tady v 1000 třeba. Jako třeba to je v Indii nebo v Nepálu, kdy platí za kopec. Představ si, že bych musel teď... Nazdar. Čau, díky. Že bych teď musel za ten kopec zaplatit 50 korun. To bych fakt do té práce už musel s konečnou platností začít pravidelně chodit. Dělali ještě více, se museli ještě více, a tahem jako šule, co Hitler měl na svém těle, a tahem jako šule, co Hitler měl na svém těle. No takový islandský warrior. Oh, jak si vyspěl krásně. Secen. Tak. Вставай, страна огромная, вставай, ночь мертвая. Když ho zpívá, tak nesnáší potom, to potom nesnáší. No to nesnáší. To musím pionýři, viď, zpívat. Tak, malované děti, viď? Viď, Margitičko, no.
Jinak tam má odznak brigády socialistické práce ještě na sobě taky. Rozumíš, Cibrnej. To tě to popadlo, prosím tě. No, mě to chytlo tak u srdce. Vyhodili mě z komunistické strany, prosím vás, ano. Za co? No za co? Spráskal jsem kádrováka, prosím vás pěkně, plukovníka Slavička z Ústí nad Labem. Ano, Teď chodíš na první máje dodatečně. dodatečně ano. Co nadělává? Stará struktura, temná síla. Ano. Já si tě, má milá, nevezmu, vždyť ty seš podobná medvědu. Medvěd má nožičky chlupatý a ty máš srdíčko proklatý. Medvěd má nožičky chlupatý a ty máš srdíčko proklatý. Tuhle cestu jsme dělali s Bigarem, tyjo, v 85. roce. První 9 v 1000, tyjo. Dali jsme to sice 7C, tehdy ještě nebyla ta propracovaná klasifikace dalších stupňů. Tyjo, Hudeček to přelejzal. Byla na to flaška rumu napsaná, kdo to vyleze. A Hudeček to vylez, jenže on to umí. Já jsem dal jenom karabinu, aby se zkrátil co nejméně pách, co nejvíc spát teda. Takže Byle, dám pokus. A ty máš srdíčko proklatý, zajeb po takovej pánence, která má 3-4 mládence. Jednoho v komoře, 2 venku, nemám o takovou pánenku. Jednoho v komoře, 2 venku, nemám o takovou pánenku. Bacha, Martine. Kurník, to jsme byli udatný, ty váho, v tom 85. Jež, bez magnézia tehda. Jako tam ještě buď připraven na eventuální skok. A popravdě říct, když stiším hlas a mohu dnes vám, tak pojďte mezi nás. Ze starých dnů ten příběh znám, jsou to už léta, co nad ním přemítám, jak nad svým plátnem šílený malíř sám. Tahle stěna dlouho volala potom, aby se vylezla. Jsme kolem ní chodili ještě s kozlíkem a s bělinou, ty. Hele, Martin, teď bacha, protože nahoře výlezový žlábek. Není zadarmo. My chlapci udatní. Ještě tento krok je nepříjemný furt. Dobrý, Martin, ty jo, paráda. No, konečně. Dobrý. I was a roamer
oh, landing on sea. Tell a good woman's love puts me back on my feet. Life had no meaning, it was all incomplete. Tell a good woman's love puts me back on my feet. Stair room and I go home in the evenings, she's waiting there. And I know that's no matter what happens, she always cares, yeah. And when the night falls and the moon shines above, I'm the man with my dreams, I ain't the good woman's love. Nejhorší nalezení je se dostat do bod, ty málo. Pak to lezení samo o sobě už je docela dobrý, ty málo. Roztáhnout nový boty. Pořádně to nahmoždit na tu pazouru. Tam jde ta smyčka, jo? Jo, tady někde musím šoupnout. Nechci, ale... To půjde. A slzí pár a neplač, co ti na nich záleží. Přišla dnes chvíle a mně se zdá, že dětské šaty jsou ti přítěží. Čas ti odnáší. To dobrý byla. Pohoda, jo? Dětské šaty jsou ti přítěží. Čas ti odnáší. Šli jsme strání a dětství odletěla